tohle je naše skupina šimpanzů. Máme 4 členy. Je tam samec Dingo, který je tamhle vzadu. Tady to je samička Babeta. Babeta pochází z volné přírody, kde byla na počátku 70. let odchycena, takže teď už je vlastně přes 40 let. Bohužel nikdy neměla mládě, dvakrát se tam zaznamenal asi potrat, se samci se pářila, ale jak jsem mi říkala, byly tam potraty, mládě nikdy nedonosila. Další člen skupiny, o něm už jsem mluvila, je Dingo, ten se jde teď předvádět, protože tady jede auto, tak se musí trošku předvíst, také je chlapák. Dingo pochází také z volné přírody, taky z těch hromadných odchytů, které byly na začátku 70. let. Potom strávil nějaký čas v cirkuse, potom byl ještě v zoologické zahradě v Polsku a potom přišel vlastně k nám. A je to samec, který vlastně tady pářil naší hlavní samici Vandu, která bohužel v současné době už nežije a s ním vlastně splodil 4 potomky. Byly to 2 samci a 2 samice. Jedna z těch samic tady u nás ve skupině ještě je. Jmenuje se Ukei, 28 let. Je to vlastně první mládě, které spolu měli. Je tamhle vzadu. Ukei je taková, má takovou zvláštní barvu, je to taková nepřímo šedivá, dalo by se říct blondýna. Ta její barva, nevíme přesně, s čím souvisí. Je možný, že je to proto, že ona vlastně se jí dělají na dolních končetinách takové vředy, na které často bere léky, tak jestli v důsledku toho potom takhle vybledla a získala takovouto barvu, je to možné. Vidíte, že tam nese ten míč, který ona si teď v poslední době oblíbila a takhle si ho pořád nosí. No a další, vlastně poslední člen té skupiny je samice Bonka. Bonka přišla s Babetou z té volné přírody na počátku 70. let, takže jí je také přes 40 let. A Bonka je vlastně taková vedoucí téhle skupiny v současné době. Je z těch samic taková nejagresivnější, je to skutečně vedoucí, hlídá si tu skupinu, takže pokud například zvířata přeháníme, tak ona vlastně zůstane někde na polovině cesty a hlídá všechny šupáky, tak aby jsme nemohli nikoho od nich oddělit. Bonka nikdy mládě neměla, nenechala se od samců ani pářit, je to možná tím, že má právě takovou tu dominantní povahu, a vlastně už i to, že ty zvířata byly utrženy od mámy, vyrůstaly s lidmi. Zpočátku, když to byly mláďata, tak byly hodně brány k lidem, tak vlastně ta povaha se tam trošku zkazila. Možná, že kvůli tomu je právě takhle dominantní a takovou zvláštní povahu má.